Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, můžem. Vede to dolů, což je dobrý znamení. Pořád to vede dolů. Jo! Máme, paráda, tak já to zastavím. Tak. Já to ještě poliju. OK. Tak, asi obkopem, aby jsme viděli, kolik jich tady vůbec je, ne? No, tak je to obkopu. Počkej, pojď sem, prosím tě. Počkej. To je jenom obkopu. Jasně. Já taky tady něco obkopu a dáme si... To prdele! Jsi spadl do lavy? Málem. Fú. Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. Vítáme vás u třetího dílu naší survival série, to je náš klasický survival. Takže tady hrajeme bez nějakých módů nebo cheatů, že ano? Ano. Tak jo, a co v dnešním díle budeme dělat, tak malinko jsme hráli za kameru, či vám to nejprve ukážeme, když už jste si toho asi všimli, co jsme tady nahráli. A taky budeme v dnešním díle těžit, aby jsme získali zase nějaký suroviny, takže půjdeme do té trhliny, co jsme našli už, kdy to bylo první díl hnedka. No a první. Tak jo. No. Čili, chceš ještě jako na úvod něco říct? No, můžeme jít ukazovat. No tak můžeme jim ukázat ten barák. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 19. července, teďka je 9:30 dopoledne, tak stopky běží a my už tady asi půl hodiny hrajeme, tak vám ukážeme, co jsme na tu půl hodinu udělali. Takže... No tak, já vás provedu. Tak tady máme truhly. Počkej, já to budu do dveří, dobré. Můžeš ukázat, co v tom je. OK. Takže tady máme drahýkovi, tady to nevím, proč je takhle. A tady máme takový přírodniny a zbytek. Počkej, no. Tady dám připálit ještě to maso, takže tady je šuter, co zdal, takže... Tady máme pec a taky ty blbosti a trošku jsme tady vymysleli druhé patro. Uh-huh. No, jakoby půdu. Tak máme postele a armor standy. Uh-huh. A pak tu máme ještě jakoby sklep, ale ten ještě není hotový. To je vlastně to, co... To je taký projekt, no? Co chceme udělat, a to, že tady bude prostě chodba rozšířená. Mm-hmm. A povede to tím směrem, kde jde Goro. Jo. Tady to se zakope, tady ten vršek, to tady nebude vidět takhle na oblohu. Nebo a tady... vždycky můžeme dát sklep, aby byl pohled nahoru. No. Ale prostě nenechal bych tady takovou díru. No, já bych... Počkej. No? Já bych dal sklo a kolem toho bych dal jakože listy, jakože, no však víš. No a tady budou schody dolů, to víte. Myslím, že jsme to říkali v minulém díle. No, a tady bude... jsme v té trhlině. No a tady bude prostě patro a tam bude patro. Tu bude asi nějaký sklad nebo něco takového. Jo, tak jo. Já si myslím, že může mít. Tak chceš jít rovnou se do té trhliny? Já se nechci zabít. Tak jo, tak. Půjdem normálně. Dobře. No ty ještě tu normální cestu pamatuješ, že už moc opravdě ne. Však tu máme někde vstupné přece. No protože to bylo taky nějak z povrchu, ale teď si jsem jistý na nějaký straně. Jo, tady. Tady je přece to... Jo, to je vlastně dokulatý. Jo. No a spíš budou se tam můžeme sklouznout po vodě. Jo, ale že to už vůbec nevím, kde to bylo. Tak pojď za mnou. OK. No a tu máme trošku menší farmičku. No, už to viděli, tu jsem dělal, myslím, též v první nebo v druhým díl, a teďka přesně nevím. Mám myslím, že to byl spíš až ten druhý. Nezadělal jsi to, ne, dobré. Ne. Nebo aspoň částečím, že já jsem tam jednu mám zahučil, si pamatuju. Takže, já bych mohl dejchat a máme tak, kde jsme byli předtím, tam jsou ty šutry a ta točka. Tak. Já nemám žádný bodky. Já jsem malem spadl. Kam? Kam? To je, myslím, že tady to je. Kaj to bylo? A co? Ta jeskyně s těma. Myslím, že tady, jak jsou ty torčky. Že jsme tam na kousí těch šli a tady jsou torčky, takže... Teoreticky... Jo, je to tu. Mhm. Jo, a tady jsme dál nedošli. A tak já natěžím to uhlí, to se bude hodit. Jo. Budem... A tady jsme... Jasně, tamhle ten mapy, si ho tady si to vybavuju.
No, Já si tak udělám tady si... torčky, čekej. Já jsem si možná mohl udělat kýbl, mohl jsem si nabrat vodu. Ty nějaký železo nemáš, co? U sebe ne. Já si tak taky nakoupu nějaký uhlí, abych ještě potom měl na torčky, takže, tak. Hele, mám železo. Jo? Tak Kolik tam bychom je? mohli bychom ho vypalit. Ale ty máš nějaký šutry? Nebo mám nakopat? Já už mám 10. Jo, tak. Jenom A já jestli mám taky děláš železo. crafting. Nebo já zrobím crafting. Ještě tak udělej, prosím tě. Tady mám té železo, taky minimálně. Jo, tady ho je. Tak. To tam ještě na ně počkej, jo. To mám, jo, teď ještě tady tak. Tak jen ty žlutou hůj, tak já ho doberu. Tak. To máme. Jo, ty už pálíš, takže... Mám další dva. Jo, tak já mám 8, tak to mám taky přihodit. Jo, to tam přihoď. Bože, že tady zaučím dlouho do týlámy, to bych hodně rychle umřel. No, jak v Tekitu. A nebo ve koneční sérii, kterou teda ještě nevyšla, ale už ji na YouTube mám, tak a tam jsem půjdeme... neumřel. Ne, půjdeme tam prvně. Jo, tak, já jsem na to spolu. Sorry. Pohodě. Železo, jak to už tak prosím tě těž, já to osvítím zatím. Wow, tady koukám, já si dávám, že tady je hodně koblů. Ježíš, to bude zase hluboko. Je, to je to ještě na dlouho. Jo, ukáž. Jak teče ta voda, tam to ještě někam dolů vede. Tak já nejde, proskoumáme asi nejdřív ten vršek, ne? Tak tam půjdem, prvně. Tam, kde byl ten redstone. To je bezpečné. I když tam je lava. Já to asi za chvilku nebude. Ty vogo. Co pak, mám zaučil dolů? Počkej, jak někdy uděláme kýbl a polujeme tu, ne? Není třeba. Tak já jdu udělat kýbl, ať... Teoreticky stejně potom se na to bude hodit na obsidian tady to. Aha, ono došlo uhlí, takže ještě takhle dva aspoň. A jdu udělat kýbl. Takže mám kýbl. Chceš taky ještě tak udělat? Jo, a já tady mám... Kajsi zdroj. Tak se portní. Počkej, já jsem tady u pece, tak... Ty jsi... Jaká jsi... Plavu po proudu. Já plavu taky, tady to koukám spáchlo to, či... Jo, yeah, to teď se z vysoka tam nejdu. To jdu tady někam dolů. Sportní, to zebereš hned tady. Dobrý, jak já už tady jeden mám, takže já už jednu vodu přímo mám. A mám další železo. Jo. Tak můžeš tak teleportovat. Můžu? Jo. Takže... Aspoň už to asi budu mít v příkazech. Já jsem tam napsal do chatu. Jsem tam zapomněl na lomítko, takže tak. Kde jsi? Já jsem vyplaval tu vodu. Jo. Je to tečen, vysoká. A my jsme v té trhlíně. Káša, jo, pěkný. A je to tam ta, nebo to je nějaká nová? Ne, to je ta naše. Jo, jasně, dáme ten, jasně, dáme, jsme nahoře předtím tak, byli. Tam je ta voda, Kajsik. Tak, za tebou jsem. Tak. Tak. Jo, já jdu sebrat, počkej, tak, a rovnou ti dám kýbl s vodou, tak. A hned se můžu podívat tady, co tu je. Je tam něco zajímavého. Tady nic, jenom počkej, železo. Já dělám ten kýbl, počkej, co? Jo, já se jenom podívám. Tady další železo. Aha, tak, tady máš kýbl, a kam chceš jít první? Počkej, tak. Asi zpátky půjdem dolů. Myslíš, že tady dobře zkoumat? To ne, to... Stejně jak Ironu, to víme, kde to je všechno. No, teďka už tady nateče ta voda. Ach, sakra, jsem to nestihl do té vody, to je jedno. No, já taky ne. Ach, dobrý, ta odteče, takže můžeme jít asi polejvat, ne? Mám aspoň dobrý obsidian. Co to je za bloky? Je tady redstone. Hodně redstone tady, tak počkej točku. Lapis koukám, takže... Já to budu těžit a ty to
se na to po, jako dej to do videa. Jasně. Takže tady nic není potom, tady jenom taková kulatá místnost hodně orit. Počkej. Skra. Tak. Teď co mám za hudbu? Tak, dobrý, mám screen a tohle to bude asi jako náhledák, jak se jdeš pro ty surky. Tak, takže pojedu tohle, my tam nezaučíme. Ty vogo, jsem se tě lekl teďkom, té vody. Jak by mě to chtělo stáhnout do lávy. Je to zdravý, no? A tady ještě tak, to tady lávy. Tak myslím, že máme dobrý, hodně obsidianu, dobrý zdroj na něj. Je tady, to je fakt hodně. Tady je uhlí, takže já si ho vezmu. Přece jenom uhlí ještě tolik nemáme, že jo, za už máme víc. Já jsem myslel, že si podkopu a bude tady láva. Potom řekni, kolik tam bylo redstone, kolik snad těží, jo. Já už mám skoro stack. To jo. To je pěkné, to je hodně pěkné, takže tady nic. A ty už jsi tady. Počkej, jak já to ještě tak poleju, prostě. Takhle tady něco je. Jo, tak tady máme na výběr, že můžeme jít třemi směry. Tak kam mám jít první? Počkej, doprava, doleva, nebo rovně? Já to tu dotěžím. Kam mám jít? Tak jdi doleva. A doleva to zrovna. Jo, tamhle jsou točky, takže tady to prosvítí. Jasně, tady jsme hnedka na tom začátku, tamhle je pec. Tak, jo, tak. Tak. Jo, tma jak cip. Tak. Tak a došli mě točky. Měl jsem půl staku, už mě to šlo. Takže uděláme dřevo. Šup. Šup. Udělám si stak torčí, mám. A jdu pohledit zbytek klávy. Když si chceš, tak tady vlevo už ta láva je všechna politá, že se mi tak můžeš zajít potom to vytěžit. Je tady lapis nějaký. A tady máš redstone. Kolik to tady bylo? Já... 13. Jo? Tak, takže... A je lapis ještě nahoře, jak já to vytěžím. Chtělo by to najít diamanty. Tak, na jaký enchant. Jsme úrovni? Je, ne, screen. Jsme v 11 teďka, takže... Takže tady si můžeme založit branch mine. Klidně. Klidně, a to aspoň tady musíme kopat. Tak to vždycky až tady do prosku máme tu lávu, tak vždycky můžeme začít třeba kopat někam do strany. Schválně si něco najdem. Co ty na to? Byl bys pro takhle? Tak já bych to začal tady. Tak počkej, já se pohám, jestli... Ale tady ještě uhlí, tak já se ho vezmu ještě, ať máme na torče. Co by došli. No když tak potom ještě ty věci z té pece? Vidí, tady mám u sebe. No a mě to jedno. Tak já to už tak vezmu. Železo nějaký teda máme? Že mě za chvilku asi pukne krumpáč. Jo, já mám 27. Dobrý. Takže... Sakra. Tady ještě 5, dobrý, já mám taky 7, takže... A to tady asi nechám zatím. Pak se potom můžeme kdykoliv zastavit. A ty jsi začal kopat teda kde? Aha, tam jsi. Tady. OK. Jasně. Tak. Jdem dál, tak mám kopat? No, já budu kopat vedle tebe. Dobře. V té druhé chodbě. Železo. A to kašu, a to asi budu rovnou i těžit třeba tady ten redstone, co je hnedka na začátku. Jo, to můžeš brát redstone hned. Tak. Železo neberu, protože toho je všude. No, tak bych to... třeba mohl hodit. Tak cestou zpátky, že? Taky možnost. Tak. Tak za chvilku mě pukne krumpáč, už je červený. Takže to asi už moc dlouho nevydrží. A, něco jsem našel, ale je tady obsidian, takže už jsme tady asi byli. Jo. Nebo ne. Ty už to jsem. Ale jo, tam jsou točky, že tady už jsme byli. Jo, tady je Lenny, už se vykopal taky. No. Nespomínáš si, kdy jsme tady byli? Tady to je takový, vůbec teďka nevím. A. Ne.
Nevím. Jo, i to. Kde? To je vylez do toho. Ale víš co? Můžeš pořád kopat dál v tom směru. Však to plánuju, že budu kopat. Ti to já tu jsem prostě teďka našel hezky, jak jsem se chtěl podívat, kde jsem. Počkej, že já tady jenom vykopu ještě to uhlí, praskne mě brzo krumpáč. A ještě ne, takže ještě počám taky jedné dvě kopnutí a už praskne. No, torči, no, tak. Kde seš? Jo. Kopu. A už prasknu. Už prasknu, takže... Kde mám to dřevo? Tady, jdu si udělat krafťák. Ale můžeš mi tež udělat, jestli jim. Kumpáč? Jo. Tak počkej, tak... To ještě tak zpátky, tady jsem položil ten krafťák. Jo, já tu jenom ještě dám torčku. Takže dva krumpáče. Ne, nemáš ho, škoda. Tak počkej, taky ty. Dobrý, už ho tam máš. Máš ho? Jo. A já se vezmu ten krafták a dvíte, či... Nade mnou je voda. Jo? A štěrk. A voda. Už tam na tebe teče, ne? Jo, jo. Už tady mám taky tu vodu, a že za chvilku se narazím na ten štěrk. Mám se prokopat nahoru, nebo tam jdeš? Co tam máš? Ukaž, to jsem počkej, já zastavím tu vodu. Jo, tak já však pravou taky. Co tu je? Oh. Hele, za to. Emeraldy. Mám emeraldy. Já vím. Stone, uhlí. To přestane týct? Já už. Tak počkej, až to přestane týct. Já za tebou poleju ještě tady to. Tak. Já už to neteče. Já tady štěrku. To byla situace na tebe. Tak já vykopu třeba ten redstone. Tak to je pěkná jeskyně, tohleto. Budeme se tam podívat dozadu, jak tekla ta voda? Můžem. Tak. Tak. To ještě tak vykopneš, tak já se úplně zatím dozadu. Tak. Je tady něco? Další zlato mám. Houby tady jsou, ty asi brát zatím nemusím, ne? Aha. A tady jsme taky někdy byli. Počkej, já se podívám. Čili jsou tady torčky? No jo, tak to je velký komplex. Ale ne všude jsme byli, protože tady třeba nahoru je neprosvětlená chodba. Však jo. Tak tam půjdeme? Já se půjdu podívat do těch dalších. Kam? Ale zlato. Čekej. Čekej, ještě to nekopě, já to chci mít na videu. Těžím to železo, kde jsi? Ty jsi šel zpátky? Chodba, která není prosvětlena, je osvětlená teda. Je? Takže zpátky jsi šel? Ne. WC. No počkej, tady nějaký světlo. Aha, tady jsou točky. A myslíš někde, tady. Ukáž to? Aha, pěkné. Dozadu už to je prosvícený? Jo, ale ještě tam je nějaká jeskyně. Tak tam jdeme? Jo. Tak já na to počkám. Jdem. A úplně až nakonec. Vidíš tak to železo, prosím tě? Tady. Ale, tady to je od někde teče, počkej. Počkej, bacha. Myslím, že mám další trhlinu. Já postavím ale cestu. Ale jsem si jistý. Jo, a tady vzadu nic není. OK. Tak. Tak to není trhlina, ale je to taková ta hluboká jeskyně. Dáš torčku? Mám. Dobré. Já už tady... Použít třeba tamhle. Mám zastavit tu vodu? A spíš tu lávu. Ta lava je? Jo. To je až dole. To jsem vás musel až úplně dolů. Tak já zastavím tu vodu aspoň. No, můžeš. Je. To je jedno. Těžit budeme cestou zpátky. Ale tráva tady roste. A to je konec. To nemůže být konec. Je. Tak já zatím vytěžím to železo. A to se třeba máme na krumpáče. Asi udělám další ty torče. Tak a jdeme asi zpátky, no. Počkej, já vytěžím to železo, ať máme
Aspoň potom zase třeba na krumpáče nebo na brnění nějaký části, když by se rozbilo. Jo, tady je dost, tak proč ho nevzít? Bude to někam dole. Já zastavím tu lávu teda. Tak, láva zastavena. Redstone. Kaš? A tu jsme ještě nebyli, protože tady zádu za tebou je další redstone. A mě to teďka na mě nevyteče ta láva ze shoda. A budu šťastný. Tak, mám redstone a nic nevyteklo, dobré. Tohle nechci. Tohle nechci. Tak, a můžeme jít zpátky asi. To bylo kudma, jo, nahoru. Nahoru, že? Kousíček. Tak, čekej. Tady má si sloupy, ne? Tak, a to bylo, kde to bylo? Kde jsme se vykopali z toho branch mineu, počkej. No, ne z branch mineu, z té jeskyně. Tady. Tak. Dobře, to je až takhle vysoko. To jsem myslel, že jsme tam byli níž. Je tady, co je? A tam myslím, že už nic není. Ne, a není. Můžeme jít zpátky. Tak počkej, já jsem možná ještě to uhlí. Do toho branch mineu. Počkej, ještě byly jeskyně, tak. Aha, mám lávu, počkej. Mám lávový jezírko, a když tak prostě zpátky, tak zatím uhlím bylo. Jo? Tak mohli bychom to... Počkej, jak já to poleju. Tak. A já aspoň můžu tady jdou k tomu uhlí. No. Ale myslím, může, že jsem to nevytěžil, tak bychom to nenašli. Ukaž, co tu je? Železo. Paluju ten zbytek, tam je vzadu uhlí. To, tak, tak, uhlí. To mi neříkej, že tu nikde nejsou... V jaké jsme úrovni? Teď jsem 23, takže to jsme moc vysoko. No tak asi půjdem zpátky. No tady něco, já to jenom nic vykopanýho. Tak kde má se tam naproti, ne? No, můžem. Vede to drou, což je dobrý znamení. Pořád to vede drou. Máme, paráda, jak já to zastavím. Tak. Já to ještě poliju. OK. Tak, asi obkopem, aby jsme viděli, kolik jich tady vůbec je, ne? No, tak je to obkopu. Počkej, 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 pojď sem, prosím tě. Počkej. To je jenom obkopu. Jasně. Já taky tady něco obkopu a dáme si... To prdele! Jsi spadl do lavy? Málem. Fú. Fú. Ty krásu, a to jsem to měl hodně těsný. Ah. A to jsem tam chtěl jít do té chodby jako první, jo? Tady a říkal, jo, a říkal jsem si, že půjdu radši do té druhé. No tak. A přece jenom jsme je našli, jejich o chvilku později co našli. Tak já si myslím, že to bylo asi všechno. Kolik počkej, tu je ještě red, to? Pět. Vidím dobře, že jich tu je pět? Kousku? Tak. Já tě to nechám skopat. Počkej, tak dáme u toho screen, ne? Takhle naše první diamanty. Dobré, že? Počkej. Jež ještě takhle, tak. Ještě ten blok nad tebou. Jo, tohle? Tak. Jo. Tak. A. Štěrk bubej. Počkej, ještě tamhle to vepředu, tak. Ano, štěrk. Nevím, proč to beru. To je jedno. Můžem? No. Tak. A. Ne, souřadnice. No i souřadnice můžu klidně taky. Takže naše první diamanty jsou na X minus 184, Y 11, Z 671. Pěkný souřadnice, ne? No, teď budou vědět, kde jsou dia. No, třeba. Tak, já vidím ještě tady to takhle. A asi můžu jít kopat, ne? No, asi jo. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Máš 5? 4, ty máš 1. Jo, mám. Tak ho chceš dát nebo? Nech sebe, ale já bych tu někde kopnul, protože tu ještě můžou být ještě dia, Kajsik. Za to vedle tebe. A já jsem to chtěl povědět, to je jedno. Počkej, v jaké jsme úrovni? 11. 11, právě. No takže tady někde kopnu. Tak
Tak já ho koupám zatím na druhou stranu ještě, jak kupeš ty. Takže. Lapis. Vsadím se, že když odkopu tady ten štěk, tak tam bude láva. Co? Ty. Láva? No. Kdybys náhodou našel, když tak nekopej, jo? Se budu chtít zase natočit. Láva, no. Ty krása. Teďka máš někde Redstone. lávu, ne? Jo. Tady vidím, jak bublá láva. Jak mám dole zapnutý ty titulky, tak... No, tak tady asi nic nebude. Už jsem kopal dost dlouho. Já mám lapis. Jo, tak já vykopu za tímto železo a třeba ještě ten redstone. To za chvilku mi zase odejde krumpáč, už je zase oranžový. Bože. Láva, nejhorší věc Minecraftu, vedle creeperu a skeleton. Tady ještě jeden. Šup. Železo beru. No ty jo, to byl pěkný objev tady to. Ale bych... No, Co? pamatuješ si souřadnice? Máme ve videu, když tak. Ne, že bychom tu šli mimo kameru a kopali bychom tu. Jasně, tak. Ale můžeme se vrátit do našeho branch mineu. Čekaj ještě jenom. Takže to jsem chtěl nejdřív vykopat, než jsem našel ty diamanty, takže... Tak, šup, Tu jsem dobývám. ještě nebyl. Počkej, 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 počkej na mě. To tu je... Vede to někam? Někam? Nikam. Ty jsi... Ty jsi Nikde. naproti. Hele, emeraldy. Vidím. Tak. Jasně, tady ten začátek jsem sem vlastně přišel. Tamhle jsme ještě nebyli. Já jdu osvítit tohle, Tam tohle. jsem byl. Tam Aha. nic není. A tady naproti... Jasně, to přijmu jenom takhle ze zhora. Kde jsi? Ty jsi někde... Tak teďka nevidím ani tvůj. Já tvůj vidím. Jo, kde jsi? Tady, za tebou. Aha, tady jsi. Tak jsem asi slepý zase. Tu je ten tvůj branch mine. No, to bych taky rád viděl. Počkej, tady to je. Jo, Ta já ti díra. tu, počkej. Já ti tu skopu ten štěrk. OK. Hele, redstone, skopeš ho? Jasně. Zatím náhodou neprokopu. Všechno? Jo, dva kousky tam byly. No, tak tam můžeš skočit. Jenom žádný kanon, jestli tady náhodou ten tvůj. Ne, já mám tady ten vedle. Jo, tak počkej, já si jenom ještě tady vezmu náhodou železo a hnedka skáču za tebou. No tak Tak. ale diamanty, to je pěkný. Takže, který je tam můj? Tady ten, kajdeš. No, a já ti to tu zadělám, tak. Díky. Láva. Já teďka tady skopnu torč, no. Tak, dobře. Tak. Zatím pokračuju dál. Jak jsi na tom s krumpáčem? No, mám ho oranžový. Já už červený čelatíš, tak potom zase, když tak dělám nám objeva zase. Kolik mám přepáleného železa? Já mám jenom jedno. Máš prosím tě tu pec ještě? U sebe ne, ale můžu vycraftit. Tak. Vrátíš se, tak prosím tě sem do té jeskyně, zatím ještě přepálíme zatím nějaký železo, mám 51 železa, tak. Tak, tady si uděláme naši centrálu. A já chci položit krumpáč místo torčky. Tak, udělám. Jinak, tam nahoře nic není? Crafting, udělám pec. Ne, není. OK, tak Tak, já tam... pec a... Dám tam uhlí, dám tam železo. Hele, já dám truhlu a dám tam všechno. Redstone, lapis, diamanty a tak. Jasně, redstony. Kdybych spadl do lavy. Jasně. Uhlí, místa k uhlí. No, radši půlku tam dám. A tam aspoň něco. Železo se zatím pálí. Cobblestone tam nechám. Já se kobl... Jako já Ještě... jsem si nechal, že nepotřebuji 4 staky, že? Já mám teďka stáka škol, takže to si již tak nechám. Redstone. Kolik ho tam je? 4 a ještě 2, které jsem nevykopal. Jo. 5. Tak ještě jedno železo se přepálí a budu ti moci udělat zase krumpáč.
Máš nějaký styky? Styky? A počkej. Jo, 25. Tak mě prostě dáš, jak můžu. Díky. Takže... Je vlastně krafták, takže... Tak, pak ti zase vrátím ty styky. Takže dva krumpáče, když tak pojď pro krumpáč. Takže... Jeden krumpáč. Je nějaké uhlí? Mám půl staku, nebo je půl staku ještě druhé, jak si chceš. Počkej, já dělám ještě ty styky, ti vrátím. Asi udělám to. Když tak potom máš. Máš je? Jo. Tak jo. Aha, štěrk, aha, tady mám ten tvůj redstone, takže to vykopeš, nebo to mám skopat. To skopej. Tak jo. Já pokračuji. Aha, ono ještě pod tím jeden kousek, takže... Jo? Ono tam byl ještě jeden, tak. Aha, já mám štěrk zrovna, sakra. Jo, mě tady na mě asi nic nevyteče. A už neblasknu ten krupáč, já si beru ten druhý hnedka a jdu se kopat. Je, teďka se mi trošku vrátil do bloky, ale to je jedno. Mě to taky. Asi nějaký buk jenom. No, buk. Já mám už došli torče, takže. Tak jo, položit torče, a toho já mám půl šesták, chceš? Dobrý, já si udělám, já mám ještě 20 dřeva, takže můžu kdykoliv dokraftit, tak. A já mám to uhlí tady. Tak, dobrý. 64 točí. Aha, tady jsem. Kopeme, kopeme, kopeme. Tráva. Jo? Jaká dlouhá nebo krátká? Poloviční. Hej! Co? Halo, kolego. No? Asi jsme našli ten. Co? End portal. Protože... Říká se, to byl dobrý halus. Počkej, já se nám doskláně prokopat, zkusím se nám dostat, počkej. Protože my máme vyplaty, ne? Mohli bychom to někdy zapnout. Cože máme? Ty. Jak se tomu nadává? Dia! Jo? Lol. Tak já to skopu teď. Aha. Takže jeden, dva, tři, čtyři. A ještě odkopeme to uhlí, protože mi se ani může něco bejt. A zároveň si tak uhlí, bude zase hodit na torče. A ty jsi to nenapověděl, co teda bychom mohli zapnout, nebo to smysl? My máme jakou obtížnost danou. Zatím peaceful. Ale kdykoliv se může změnit. Ne, protože... Co? Silverfish je tu někde. Počkej, tady mám skvěle, takže... Já Silverfish neslyším, aspoň teda podle tady těch titulků, ne? Ale železo. Tady je zlato. Jo, teď jsem se podkopal pod sebou, ještě je ta nebá láva. Bych nechtěl, nechtěl. Hele, já jdu na tajnou akci. Jdu se kopat. Stronghold? Jo, jdu kopat pod sebe. To bych nedoporučoval, hele, zlato tady je. Tak já ho vykopu. Protože to je jakby si rozbil blok a z toho vypadl silverfish. Jasně. Tak počkej, jaký jsme? Jenže víš co, my jsme extreme hills, takže tady se to generuje úplně normálně, silverfishové. Jo? Mhm. To je asi nějak od 1.5 tuším. Co protože extreme já jsem hills generují silverfishové úplně normálně. Jsem tu skopal blok a najednou co to je, ty vogo. Jasně. Tak já pokračuju dál. Železo. Tak myslím od stejný verze jako, že se v Extreme Hills generují emeraldy. Tady to ty silverfishové. Mám hodně železa tyho tady teďka. Tak. Tak. To tady bylo celo snad 10. Au.
Co je? Něco jsem dostal damage. Od koho? To já nevím. Ale prostředíčka mi to ubralo. To je zajímavé. Tři minut natočí, no a říkali jsme, že ty díly budou hodinový. Nikdo si nestěžoval, takže nejsem vůbec proti to takhle dělat. Emeraldy. No spíš emeraldy. Víš o tom, že ten svět někde končí, nebo ne? Ne. No jo, končí, ale to je asi 30 milionů bloků, takže. No co jim vole, teď? Od spawnu. Já nevidím ani začátek branch mineu. Kaš? No já tež ne, to mám ender distance na kolik mám vlastně tady? Na 10. A to tam máme další chodby, jo, nachystané. Tak nikdo neříká, že všechny musí být takhle dlouhý. A mám redstone. Že všechny musí být takhle dlouhý, takže. To by šli, jsi nějak hodně přede mnou, ty očekej. Jo, 110 FPS teďka najednou mě vyskočilo. Pustý. Čau. Čau. Vykopí ten redstone, co tam máš, a já vykopu tady. Redstone, dde. U sebe tam máš, kajsik. A jo, tady, na stropě už ho vidím. Mám zase 60 redstone, ale jsem tam všechno, co jsem měl dával do truhly. A máš jeskyní, koukám. Počkej, já jdu za tebou. Těží se sebeme cestou zpátky. Emerald? Ukáž? Jeden, druhý. Dáme nahoru, to potom ještě taky vede. A to je konec, takže jdeme ještě nahoru? Nebo naproti? Tady. Aha, tam je taky ještě malá chodbička. O. No. Tak kam dřív? Já jdu někam. Já jdu za tebou, ať však bys něco našel. Já budu chodit za tebou, už to nenatáčíš. Nic, takže jdeme zpátky. Ne, ale chtělo by to nějaký orientační bod. Jako například? Mečkej, odkud jsme vylezli? Tamhle ze předu. Tady, že? Mhm. Tamhle ze spoda. Takhle ne, třeba? Já bych to udělal. Tak nic, tak já se zase skopu. Tak. Tak teďkom bych šel tady. Jasně. Dolů. A nahoru. A dolů. Aha, tady jsme to takhle obešli, dobrý. Tak to je v pohodě. Tak nic. Tam něco je? Ne. OK. Tak. Takže kaj jsme ještě nebyli, tam. Hodně místech jsme ještě nebyli. Tady. Aha, tak počkej, šup, torči. Je dobrý, že na tom bloku můžeš stát a já pod na ní můžu stejně použít torč. To je dobrý. Hmm. Tak tady taky nic. Takže asi, ne, tady dole pod náma už jsme ještě byli, tady. A potom ještě jedna chodba tady. Takže, tak, díky. Počkej, já si dám. Jo, tak. Bug, dobré. To je teďka bug vysvětlo. Vidím něco? No, se aspoň vezmu tu železo zatím. To mi neříkej, že tu je jenom tráva. Tráva? No hlína, ne? Jo. Jsem si říkal, že tady by zase dostal další tráva. To je ruka takový stejně zvláštní, že v těch viských může takhle růst tráva. Asi nic. Tak ještě, myslím, tady ještě poslední jedna chodba. A chodeb tady bylo hodně. Ještě dvě, no, dvě. No, dvě, no, tak. Chodeb tady bylo spousta, ale všechny jsou krátký. Aha, tak, počkej, tady, jasně, to jsme tady. Takže ještě to poslední. A ta je, jasně, to je tady. Počkej, tam dostat je takhle. Tak, dám něco? Ne, jdeme zpátky. Počkej, ještě nespěchej, to je tady, myslím, ještě byla. Tam je ještě chodba nahoře, podívej. Kde? Za tebou. Tam. A tady potom ještě dole taky něco je. Tak teče voda. Ukáž? Můžeš jít. Vede to hodně nahoru, takže minimálně aspoň proskouváme, když tady něco aspoň natěžíme. Aha, tady to ještě větší, takže. No ty vole. Tak ale teď jít první. Ty jo, proč mám pocit, že všechny ty chodby vypadají stejně? Taky máš takový pocit? Jo. Sakra. Nic? Nic. Tak,
Ne, držíme železo nebo necháváme? Necháváme, toho je až moc. OK. Tak jenom prosím tě malinko, asi to trošku jestli hraje mě DJ, tak... Aspoň takhle třeba na 62. Čekej na mě, čekej. Šel si teďka kudy? Supportní. OK, už mám příkaz, takže tak. Pak se vám cestou zpátky, co tady bylo. Vpravo nebo vlevo, vpravo. Nahoru nebo dolů. Ježišmarja, tady to je velký zlato. Beru zlato. Bude to tam někam dozadu? V jaké jsme úrovni? 30, no. Nic. Já aktuálně jsem na kritice, takže a kopu tady to zlato. Nic tam nebylo? Nic. Tady byla ještě někde druhá chodba. Nahoře, nahoru byla myslím někde. Jo. Železo. Tak je tu ještě něco? Štěrk. Kopeš skrz štěrk? Je tam něco? Nebo se mi to jen zdá. A musí se na to dá, tam hlavně nic nebude. No. Takže jdeme zpátky. Ale mě za chvíli dojde krumpač. Mě už zase taky. Tak počkej, dáme ještě nahoře, podívej. Kde jsi tady? Ještě nahoře chodba, jdeme ještě sem, ne? Aha, tak nejdem. Proč? Ne, aha, dobře, jdeme zpátky. Takže tu máme další chodbu, takže hele, dáme ještě naproti. Jasně, odsud jsme přišli, tak já to tady poznačím, tak. Je, proč mám půl puštění souřadnice, to je jedno. Mám to zastavit tu vodu? Jdeme zpátky. Nic. Ty všechny chodby jsou tak mrňavý. Takže jdeme zpátky. Takže přišli jsme odsáď. Takže... Hodně že za tady je, takže teďka jsme asi tady v tom velkým. Tak tamhle je chodba, tamhle je chodba, tamhle jsou chodby. Počkej, tady to osvítím. Tak. Odkud jsme přišli? Tuším, že tady ze spoda, myslím. Jo, tady ze spoda jsme přišli, tady jsme zakopali. Tak počkej. Takže teďka nahoru, nebo do stran. Co třeba hnedka tady za tebou, jak je chodba? Co tu je? Aha, tamhle dole jsme byli, takže tady nic. A tady nic. OK. Takže teďka asi máme nahoru možnost, ne? Tak. Počkej, já si pospojím však schody. Tak. No, dobře. Jej. Tak. Šup. Nic. Klasika. A ještě tady se mi něco zdálo, že bylo. Ne, to se mi fakt jenom zdálo. Nic. No, tak můžeme jít zpátky. Jo, a tady dole teče ta voda, jdeme ještě tam? Pojď za mnou. Počkej, jak já koukám, co tady je. Aha, počkej, tady to je, tady to je velký ještě. Pouštěj, prosím tě zpátky, tady tohle ještě hodně. Tak jo. Nebo jsi tak portní, nebo já nevím, kde jsi teďka, ty seš tam někde dole. Málem jsem tě portl ke mně. Ne, ty jsi portnul ke mně. No, ale málem. Já jsem si trošku spletl příkaz. Tam jdi. Víš, jako kde to bylo, takže... A tady to zastavím tu vodu, ať nás to neotravuje, tak. No, tak tady to vypadá aspoň trošku nadějně zatím ještě. Co myslíš? Bude tady něco nebo ne? Ne. No, ale ještě na druhou stranu dolů bylo něco. Tak byla ta voda, jak ještě na druhou stranu bylo, takže... Ještě tam bychom se mohli podívat. Aha, tady něco je. Tady aspoň chodba, to je dobrý. O, ta je velká, tady teď. Já už nemám torčky, takže jdeš se mnou. Dobře. Mě se torčí, takže... Konec. Konec? A jo, konec, takže... Na chvilku mě dolil torče, ale ještě tam jak tykla ta voda, tam ještě myslím něco bylo. Takový přírodní vodopád. Posledních pět torčí. Redstone tu je. Vidím, takže to už jsme zase v jaký úrovni tady?
A už jsme asi na 14. Tady dole. A tam to končí, takže já jdu vykopat ten redstone zatím. O, tady je redstone, počkej jenom na mě. Tak. A. Už mám zase přes tak redstone, tak a kudma si tu vlezl? No, nějak ze zhora jsem sem skočil, počkej, nejdřív musíme sem, tady tekla ta voda, jíka doprava. Tady nahoru. Tady někde tekla ta voda, jak tam jsem skočil dolů. Do té vody. Počkej, ještě ne, ještě tady. A tady někde se, musí jít cesta nahoru. Tady. Ne. A jo, tady, tak tady jsem skočil dolů. Sakra. Uvej bok. Ve. Uje. Fakt vtipný. Ajka, kudy se jde? Dolů. Tak jo. Vylezu. A počkej. Už mají ne tady, OK. Tady a tady tekla voda. Tam je jeskyně nebo co? Kde? Jo, tady. Je tam. Je tam, je tam, je tam. Nebo co to je? To je jenom blok aha. Vody. Jakože fakt? Nedal. Hele, zlato. Máš? Jo, se podívej, přes okno. Přes okno. A jo, pěkný. Chci schválně tam klik 1, 2, 3, 4, 5. Klasický číslo. Tak, a poslední torče, takže... Já už tam mám krumpač. Počkej, tak já rovnou dokraftím, takže tak. Tak ještě. Šup. Takže, počkej, crafting. Mám nějaký železo, já už nemám železo. No mám, ale nemám. Musíme přepálit, tak mám udělat pec. Jo. Takže. Pec. A takhle. Dám do ní uhlí a dám tam 26 kousků železa. Počkej se, tak až tam budou 3. Máš nějaký styky? Jo. No. Díky, já mám, já jsem se tě právě ptal. Spálím. Chtělo by to začít pěstovat kravy. Tak zatím je písmo, že zatím vám to nějak nevadí, ale... No na knížky. Jasně. Ale tak... Věci tak... už máme, takže bychom si mohli pustit tu. Když budem chodit někde těžit, tak bychom si mohli pustit tu obtížnost a když budem stavět, tak si to vypnem. Jasně. Tak. Ještě tak si tam to železo, už to tam je. A jak si jdu sbírat já. Je achievement. Máš tam nějaký ty styky na to? Jo. Mě za chvilku už taky praskl krumpáč, já se taky dodělám. Železo stačí. Pec si vezmu. Krafták si vezmu. Nespadla tam k tobě pec? Do chodby? Jo. Spadla. Já si ji vezmu. A proč jsem kopal ten krafták, když ještě potřebuji krumpáč? Chtěl by to crafting do inventáře. To je ano. To je zase v Hexitu takový baťužek. Jo? Mhm. Takže já se ještě udělám torče a hnedka jdu pokračovat v kopání, takže tak. Když těžíš, tak je to lepší mít ty torče v druhé ruce. Ach, já jsem si na to zvykl na tu druhou ruku, takže já to pořád přecvakám, ale to je jedno. Krumpáč mám na první torče, na poslední, či vždycky jenom cvaknu kovačkem a mám. Krumpáč. Jak jsem si prostě na to neřekl na tu druhou ruku. Tak jako já taky ne, ale... Zase je to dobré, než furt přepínat. Jenom klikneš právě má. Mám železo. A co ten Hexit, budeš chtít ještě natočit? On je 10:30, takže... Já nevím, ono... Jak tady to vychází, máme teďka natočit o 45 minut podle stopek, takže... To můžeme ukončit. Takže se třeba zítra můžeme pokračovat.
Já stejně je to pohoda takhle o prázdninách. Prázdniny jsou fajn. No, to Ty jo. já. Co jsi Kde čas? seš? Já říkám, že jsi hrozně napřed přede mnou. Tak já nevím, jestli se chceš portnout, nebo jestli se prokopeš ten kousek. Se kopej za mnou. Ok, pak když tak pojď. Vytěžíš když tak dá potom ty dia. No já už jsem skoro u tebe, jo. A, ale co tam tady koukám máš, tak já vezmu už tak ten redstone. No počkej, já se koukám na ty diamanty. Kolik? Čtyři, šest. Šest 7. dia to bylo asi. Jo. Jo, bo mám 10. Potom stejně ještě musíme vzít ty věci, co tam máme v té truhle. V té jedné jeskyni. Je tady redstone. Jaký jsme teďka třeba biomu? Forest. Jsme teďka v nějakým lese. Já bych radši na povrch nalez, bo bych se ztratil. A jaký no, nevím vlastně souřadnice, jaký máme domů k té naší základně. Ale jak mi praskne krumpáč, vracíme se. Já ho mám teďka těsně před půlkou, já ho mám ještě v té lepší půlce. Já už ho mám červený. Jo, tak čekajš tak na mě. Každý prostě řekni. Jo, mám pocit, že tady zase někde budou poblíž dia nějaký. Jako nějaký tušení. Takže já se vracím. Jo? Ale skopni mi tu cestu k tobě. Vracíme se na. Asi jo. Tak jo. Počkej, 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 já se podívám, kam jsme se prokopali a podle souřadnic, kolik jsme smáně vykopali, jo? Takže tady jsou... Počkej, počkej, já napíšu do chatu, co je pamatujeme, takže to je... Tak. A schválně, kolik bude na začátku, jo? Kolik myslíš, že jsme tak vykopali? Nevím, asi tak 6-8 stáků. To je nějakých 400 bo... to je blbost. Ale tak nechal redstone v chodbě. Já vím. Já ho vykopu ještě. Krumpáč už mám sice oranžový, ale na tohle to ještě. A tady další redstone, to tady nechal. Jsem měl místo nebo co? Lapis? Kde? Počkej, kde jsi? Ty už jsi Nas. ne... ty už jsi pěkně daleko zase. No já nemám krumpáč. Portni se. Čekej na mě, už běžím. Tady byla ta voda. Jo, tamhle se ještě vidím, ještě vidím, ještě vidím, tak čekej. Už mám si to taky červený klumpáč, ale ještě to vystačí. Kde máš ten? Tu udělej tak schody. Tak. Kde je ten Tady. lapis? No, skopni to. Ne, skopni to. A prostě bude jakoby schody nahoru. Aha, tady jsme, hele. Tady je ta naše základna. Tak. Vybírám věci, co nepoberu, tak to prosím tě taky vem, jo? Aha, už mám plno. Tady je lapis. Skopneš ho? A jo? Čekej. Tak prostě vem ještě ty věci, co tam jsou, tu pec a ten kraftěk. Co bych tu nechal? Aha, já už mám plno, tak počkej, vyhodím flint. 5 flintů za lapis. A Takže skopni ještě struhli je tady, to... tady ten blok ještě. Tak. A to je Takže dobré. struhli je to všechno. Počkej. To je tady. No tak vracíme se. To je fakt zvědavé, jaký budou souřadnice na začátku. Vidíme, běžíme, běžíme. Jsme na začátku? Jo. Tak A počkej, tak schválně. ještě tři cesty, jo. A, takže počkej, že pohybovali jsme se Čtyři. teda po zetku. Tyjo, jsme moc nevykopali, tady je Z626 a tam bylo 915, jo. Nějakých Tři sta necelých bloků. 300 bloků.
To jako jsem si námyslel, že jsme dál. Tudy mi stojím, počkej. Jo, tady to je. Tady jsou ty naše věci. Pojď za mnou, až mám začátek. Já si tudy dám, já... tak počkej. A tady... Ještě nám, nepojďte. Tak, tak. Vstup do dolů. Pěkný. A tak. Počkej, to sem pasuje, to je přesně. Tak. A tak. Co jsi tam udělal? Ještě ten jeden box jsem tam vyměnil za kombo. Protože se taky necháme tyhle ty věci, ne? Počkej. Aby to šlo poznat. Tak. Pozor, tak, dobré. Tak. Dobré, můžeme jít. No, tyhle máme toho hodně. Mám plný inventář. Aha. Tak my chodíme tam 300 bloků a tady máme ještě neprozkoumaný chodby hnedka pod barákem. Dobrý, no. To jsou přece ty doly. Ano. Tak plavem nahoru. No, ale musíme si tu udělat nějaký výtah. No, alebo nějaký schody zatím provizorní třeba. No, z minecartu a tak. A když bude výtah z minecartu, tak třeba aspoň nějaký schody. Prostě ať nemusíme furt plavat nahoru dolů. Spíš schody, když to bude nějaký sklad, tady toto. Takže já jsem skoro nahoře, teď mě to určitě o co schodí do... A! Co děláš? Posuň se, ne? No to nešlo. Nějakým záhadným způsobem mě to nešlo. Nespadnou dolů. Tak jsem nahoře. Tak. Tady máme náš pěkný baráček, co jsme dneska postavili. Tak, Hele. A vezmu všechno dřevo, co tu je. Já zatím přepálit věci, takže... Železo... A... Zlato, hele, tady je maso. Hele! Mám už 11 prasečí, jo. Přemýšlím, kaj dát další truhly. Nahoru bych asi nic nedal. Musíš dát něco nahoru? A. Jasně, takže se uklidíme ten jeden krafták. Mám použít jednu pec nebo ji mám dát do čistky? Hele, jak chceš. Ty jo. Ty krásu, já mám redstone. Wow. Přeš, 400 taky a jeden redstone. Dobrý, ne? No, co jsem ještě dám, jo, lapis mám ještě, takže... Tak. Tak. Tak, šup. Tak. Kolik to je celkem diamantů? Jedna. No, hodně diamantů. 15. Tak to je pěkný. Na jednu výpravu 15 diamantů. Není špatný. Ještě tu máme nevypalené dám sem. Jo, kam dáváme šuter? Kobo. Šuter nahoru. Hodně kobů mám. A gravel? Gravel dej do té spodní čestky. 57, jedna osmičkový bloky taky, tak. Hlínu tady. Co mám dělat s jednou pecí? Mám jednu pec. Mám ji položit nebo ji mám dát do truhly? Položí. Takže prostě vezmeš nějaký uhlí ještě? Já ho vezmu, počkej. Tak. Ale uhlí moc nemáme, ty krása. Nemáme, ale tak 15 dia. To se cení jako. To jo, to je pěkný. 10 dřeva si nechám, mám staka půl torčí, chceš nějaký? Ne. Já mám 10 ještě a to mi stačí. Ty tady přepaluješ, že? Tak já tam no, ještě ho... No, to jsem měl. Ještě tam... Nějakých 27 zlata a nějaký železo jsem měl. Tak. Tak než počkáme. Pěkný. Na co? Kde byla ta díra? Jaká díra? Někde u toho vstupu. Jo, to tady. Jo, no. Já jsem to to je jako shift, sakra. Že bych to dal do jedné takhle roviny. Jo. A dal, jak jsi říkal, že tam dáme to sklo, ne? Tak uděláme třeba nějaký kruh nebo něco takového. Jasně, takže doprovodečtí, počkej.
Že s tím máme akorát to klasicky, tak mám vzít to. No. Jo, je tady. Tyjo, my tohle s tím máme, tyjo. Ty krásno, na co nám je. Na co nám je skoro 6 taků listí. No to je jedno. Uděláš mi ještě ten? Co? Krumpač. No, teď jsem se vrátil, takže... Počkej, já ti tady zatím chytej. A ruky ještě pro ten krumpač. My jsme vlastně to skoro všechno vypotřebovali, co? To je poslední věc a mohli bychom ukončit video. Jasně, máme nahrát na 58 minut, čili to tak akorát jde. Takže jeden krumpáč. Vždycky už si můžeme potom udělat diamantový krumpáč. Krumpáč. Přemýšlím, jestli to je stejné. Počkej, kaš. To je 4, že? A tady 3. Jo, že bych to, já bych to rozšířil o jedno. Počkej, já dělám ten krumpáč, no. Chceš jí lopatku? No ne, já mám. Uděláš to nějak jako, aby to bylo 4, 4, 4 a 4? Já kruhy moc neumím. Počkej, já dáš mi prostě však nějakou hlínu, abych mohl však stavět trošku. Hliny? Hlínu, no. Díky. Počkej, že tady to je teda teďka, kolik tady to je? 4, takže... Kopnul bych tohle. Tady to je, tady na té straně to je T4, tady to ještě 3. Tady počkej, tak. Tak. Počkej, tady to je jeden roh, tam jsou proč dva rohy. Tady by to teoreticky mělo být. Když tak toho se nesedí, tyjo, tady je blbost. Počkej, co to udělá 5? 5, 5. Zas velké ne, já bych to udělal 4 a musí to být dva rohy. Dva rohy, takže tady jsou dva rohy. Tam ale jeden roh, 4. 4, aby to bylo. Teďka jsou taky dva rohy, tady to je. Čekal, to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, takže... Všichni tady to stále teďka udělal takhle, to musí být. Dva rohy. Teďka tady jsou kolik? Teďka tady jsou taky dva rohy a je to 4? 5. Takže, tak. Dva rohy 4, souhlasí, tam to je... Raz, dva, tři, čtyři. Jo? To souhlasí. Takže myslím, že takhle to mělo být. Skočím ho no. Hlínu, bude se hodit. Tak. Teďka se nemám... Už jim, jak se dostat nahoru. Tak. Bacha. No. No a ty torči jsem si možná to vždycky mohl vzít pro ní. Uzbírám co ti po pádu. Čekaj, já tady skopnu. Mám zarovnat nějak stěny? Ha. Zarovnat? Aha. Podle toho, jak to je, jakože... Jasně, takže... Počkej, tady to tady necháme, čili tady to... To tu nemá být, tak... No tohle celý šutrovitý tady nemá být. Teoreticky, jestli to má být a zarovnaný. Tak tohle tady vůbec nemá být. Ani teoreticky tohle tady nemá být zatím. Takhle. Tak pokud mě taky dá praskat, jako páč. A dobře, ještě to vyšlo, tak? Tak? Tam bych možná udělal sloupy, ne? V těch stranách. Tak. Toto a to ještě takový plnit ještě šutrem? Počkej. Tady ty dva boky. Máš nějaký šuter ještě? 11. Jo, to tam vyplň. Počkej. Počkej, tuto je blbě. Tohle je taky blbě, tak vydrž, tak. Tak. Tady to se potom odkopé, to se ještě udělá za kamerou. Takhle. Jo. Tady ta strana by teoreticky takhle, počkej, tady to odkopu, místo toho potom budou schody. Tak, prozatím. Aha. No, já si myslím, že to asi takhle může být, ne? Počkej. Teďka jak nahoru. No, tady to je zarovnaný, počkej. Teď jak nahoru? Ale. Já se vystavím. A ty to skopeš a portneš se. Jasně, kde se stavíš o tady? Kopu? Trošku si mi skopil blok. Sorry. Kopuju. No, můžeš. Tak, a teďkom to listí bych dal. A časem bychom to mohli vyměnit za také to břízové. Mhm.
Víš, ne, tady v těch planině přijde, že nejlíp sedí právě tady to klasický v těch Jo? planinách. A ne, můžeme potom zkoušet různé varianty, protože tam rostou taky vzadu. Takže klidně potom můžeme zkoušet různé varianty. Teďka mi něco napadlo, ale nevím, jestli s tím budeš souhlasit. Vždycky by to šlo províst. Co? Neuděláme tady jako také na městíčko, že bychom dali... No, právě jsem myslel fontánu. Takhle? Postavit. Uprostřed, co ty napadla? Takovou fontánku. Jo, fontánku, ale že bude tom tam aj... skle by to vždycky mohla být fontána, ale spoda by tekla ta voda a mohlo by to být dobře vypadat, by to mohlo. Jak by ze spoda jako by nahoře tekla ta voda. O, tady, jakože, já použiju hlinu. Jo. Tady by byl prostě jakože... Myslím, taková křižovatka. No, tady by byla zhruba ta fontana. No. A tady třeba by byly jakože... By si tu mohlo jakože sednout. Jasně. Také na a ten městičko. Prostředí by mohlo být vyplněný sklem. Ale bylo vidět, jak hezky na to ta voda teče. Co to je na to? To je spoda. Jo, tu by mohlo být jakože voda by tekla dolů a tam by to bylo teklo ještě jakože tak a tu bychom mohli dát, nevím, nějaké cobblestone nebo něco takového. Jasně. A to listí mám dát jak? Dva vysoké, anebo? Zkus udělat dva, jak to bude vypadat. Takhle po těch stranách. Co bude takhle zemíř, jak to bude vypadat, ještě poslední dva. Já si myslím, že to tak možná vypadá i líp s tím listím, takhle dva. No, tak já to tak nechám. Tak jo, počkej, ještě tady to, ať to tady takhle nehyzdí. Ti pomůžu. Tady to ještě tak ještě jeden blok. Nebo blok, řádek. Tak. Hele, počkej, tak skopej ještě. Počkej, jak to vezmu tady odsaď. Jak, nějak. To, o, no nějak, tady já ti pomůžu. No nějak to tam vem, já ti pomůžu. Aha. Si tak. Vezmu toto. Za chvilku mě praskne lopata. Bych byl rád, že mě praskla už konečně ta kamenná sekera ještě od začátku. Z prvního dílu. Víš, to už má ta taky namála. Pane, skopnu taky chceš šipat. Udělat lopatu? Dobrý, ona ještě červená, že ona ještě chvilku vydrží, ale... Říká, spíš ta sekirka, ta už je. Tam pane, skopnu taky jeden, dva bloky a praskne. No, to, že jim mám taky z prvního dílu. Tak, lopata i sekira už nemají vůbec nic. Tak a... Si myslím, že to můžeme nechat do dalšího dílu. Aha, zatím takový provizorní osvětlení u baráčku. Torček mám dost, takže budu rád, že se jich zbavím. Tak jo, či já si myslím, že to takhle asi může být, ne? Čekej, ale, pojď se trošku podívat nahoru. Počkej, ahoj. Čekej. Myslím si, že to nevypadá špatně, co myslíš? Ne, nevypadá to špatně. No? Kolik to třeba i nechal, co ty na to? Jo, já bych to tak nechal a potom nějak tu vodu a bych to tam zakomponoval. Tak jo, tak to ukončíme, hodina naplněná, takže... Tak. Si myslím, že můžeme to ukončit a ukončíme to tady u toho. Tak jo. Ty se postav na ten druhý. Můžem? No, můžem. Jo, jak mi to teda panček ukončíme, děkuji za skrytí, doufám, že se nám tady ten díl líbil. Stihli jsme toho celkem dost, těžit, stavět, taková všeho chuť to byla, co? No, všeho chuť. Našli jsme 15 dia. Což je pěkný, na jeden díl. No. A my se s vámi teda pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj. Čau.